chtěla bych vás požádat o pomoc. Můj otec platí v současné době, má platit 8 tisíc za měsíc a nemůže s tou činží vyjít. Jestli byste se touto otázkou zabývali a mohli tátovi, má zbytečně velký byt 2+1 a stačil by mu menší byt 1+1 nebo garzoniera se sociálním zařízením a byla bych strašně ráda. Městská část Praha 10 v tomto roce připravila výměnu velkých bytů za malý pro ty, kteří nedosáhnou na výši nájemného. Je to v případech, pakliže tyto lidé bydlí v městských obecních bytech. Protože si uvědomujeme, že městská část Praha 10 nejsou jen obecní byty. Máme zde nájemní bydlení v rukou i v rukou soukromých vlastníků. Připravili jsme přímou finanční podporu. Přímá finanční podpora spočívá v tom, že městská část Praha 10 od příštího roku na zvláštní účet bude schraňovat 50% částky, kterou jsme navýšili nebo navýšíme v příštím roce nájemné. A tyto finanční prostředky budou směřovat těm potřebným lidem, kteří žijí v regulovaném nájemních bytech, nejenom v obecních, ale i u soukromých vlastníků. Tak mě by zajímalo, jestli se budou rozšiřovat místa pro předškolní děti do školek. Nedostali se nám děti do školky. Nedostatek míst v mateřských školkách se nám podařilo vyřešit. Otevřeli jsme další dvě třídy. Jednu v Malešicích, druhou ve Vršovicích. A to by ten nápor dětí mělo pokrýt. A připravujeme další opatření a rekonstrukce dalšího objektu ve Vršovicích, tak aby i děti, které se dožijí 3 let během nadcházejícího školního roku, mohly místo ve školce najít. Já bych se chtěl zeptat, jak postihne finanční krize obyvatele Prahy 10. Díky. Myslím si, že přímo občany Prahy 10, co se týče vztahu k radnici, to nepostihne. Magistrát odhaduje na příští rok propad v příjmech daňových těchto zhruba na 3 miliardy korun a rozhodl se, že sám neponese tento propad a že přenese částečně na městské části, což se projeví u nás tím, že nám sníží dotaci na provoz, vlastně my podílíme na těch daních, zhruba o 20 milionů. To je výpadek příjmové části, ale my to do výdajové části nepřeneseme, to znamená, my ty výdaje se budeme snažit zachovat tak, aby jsme to nepřenesli dál. Nicméně pokud by to trvalo několik let a bylo to významnější, tak samozřejmě pak budeme muset někde ukrojit, to znamená buď z investic nebo z neinvestic. Ale zatím si myslím, že pro příští rok se to občana vůbec nedotkne. Mě by zajímalo, kdy budou opraveny komunikace, například ulice Užocká, Krasnojarská, Kišiněvská, prostě tyhle vedlejší ulice, které nejsou přímo tady jako hlavní Vršovická. Přestože Praha 10 je 116 tisícové město, v jejich kompetenci nespočívá oprava vozovek. Toto je v kompetenci hlavního města Prahy. Hlavní město Praha má k tomu organizaci, což je TSK Praha. Pakliže někdo má představu, že by bylo třeba opravit některá z těchto vozovek, samozřejmě i prostřednictvím městské částky nebo přímo na TSK, Pražskou TSK znese tento požadavek a TSK by měla zahrnout tyto požadavky do plánu oprav, dejme tomu na příští rok. No, zajímalo by mě, kdo bude mít na starosti úklid chodníku. Městská část Praha 10 má už několik let smlouvu s firmou Rossi a Aeronex, které klízí na městské části chodníky a vlastně je to na základě smlouvy a městská část ročně na to věnuje několik milionů korun.